Zdraví všichni hráči, já zpěvu Gameplay a já vás si tam u třetího dílu z hry Ice Catch a dneska je tady se mnou společně The Jake CZ. Balinka, čau vás lidi, moje jméno je Jake CZ a vítám z toho tomu další den. Dneska jsem tady s Desperem, ale nenatáčím, takže je to OK. OK. Takže to je in Dian. Kámo, Indian. Ka. Úplně minulou hru, co jsem natačil dvojku Ice Catche, tak tam byl Indian hned, ne? No, nebyl hned, ale byl tam Indian. Úplně na konci. A teď je to na začátku. No, super. Já i Soza. Soza. At. Cože? Co? To skipnul. Zase to někdo skipnul. Tak já kreslím, jo? Aha. Tak. Obalka. To je člověk. Portrét. Jestli ti můžu pomoct, tak je to... Prostě toho člověka nevšimej. On je v nějaké nádobě. Ano. On to uhádl. Dávám hint. Co to je? Počkej, jak se tomu říká. Jo! Dobrý, já jsem stál hrou, protože je rakéš, okej. Hej, a ten kiki furt do toho. Sebevrák, hrob! Oooo, mám nekasi něco takového. No tak to jim dám hned hint. Takže půjdeme na to takhle. Tak. Tady jsou nějaký okna. Nejsou stejný, ale to je jedno. Tak, ten si je... Tady jsou takhle dveře. Jde tam o ty okna? Cože? Jde tam o ty okna? Ani ne. Venkov, tyjo. Tak. What? Cože? Co to je? Počkej. Jako, napomín ti tak, že se říká, že jdeš ven, třeba před barák někam, buď na balkon nebo někde a říkáš to na V něco. Já nevím. What? Co to bylo? Veranda? Víte, tak to je určitě auto. To je kšiltovka. Čepka. Oko. Ucho. Uši. Ucho. Zajíc. Králík. Média. Med. Ved. Motil. Ne! Motil. To je můra. To je... moucha. To je... čela, vosa, ne. To je... vra, v... to je vaška, ale to... vr... vr, počkej, jak jsme tam... vrabec? Ne. Vr... vr... vrana! Kámo, z žigulíku, nemusíš to tam psát. Hej, skill na kreslení nemá. To teda ne. Vypadá spíš jak nějaký čap. To se spíš jak větší skill. Myslím, myslíš, že to je nějaká moucha, nebo motyl. A přitom, hej, a přitom žádný skill? Jirka K? No, nevím. No to asi je. H3, location Bouda. Jsem stejně... Tak to jsou nohy, to je noha, tlapa, tlapy,
To je krokodil. To je dinosaurus. To je kočka. To je žába. To je skokana. Oho. To je pěkně nakreslený. To musím uznat, to je dobrý. To je dobrý. Já mu napíšu, že má skill. Máš skill. Počkej, skill. Skill. Nakreslím. Jo, asi srandu. Jak to mám nakreslit? Dej ještě hint. Cože? Bože. Hej, po... Praha. Pražský. Je to něco jako přijímačky. Přijímačky? Něco jako přijímačky. Můj dildo podpis a ten Marek to pořád neuhádl. Jako bylo to easy. Ty jsem fyzik? To jsi frajer. Jsem fyzik. A prý ten Marek. Aha. To bude voda. To je ucho. Uši. Žluté. To je... Žlutá. Knír. Proč to furt vymaže, sakra? Protože on to chce prostě udělat, on chce mít prostě stejný skill jako Anim. Ne, spíš Anim. Jsem fyzik. Co to je? Půlec. Pro nějaká ryba. Co to je? Medu. Sperma. Aha. Píše žiguli. Pérodí. To je... Tramvaj. Jo? Na trouba. Trouba. Trysk. Trysky. Co to bylo? Trubka. OK. Tady skill. Ukaž mi skill. Napiš mi to. Tak, tady je nějaký člověk. Je to dno zase. Jsi měl tež předtím. Tak. Úplně ten... Nevím, really? Tak, tady je nějaký stůl. Proč mi to jakože zlato is close? No, kam musíš blízko? Tak, nemusím hint. OK, nemusím dávat ani hint. Jo, to byl zlatník. Tak, teďka tady je... Skill level Jake. Jsi krak si žlutou. Je to Gogoman TV. Oh, go, go. Mach na to. Tak já budu jediný, kdo to uhadne, jo? Chtěl jsem to dokreslit. Ještě jsem nám chtěl napsat, že je to ten člověk. Úplně, hej, jak ti fejkovi si to píšou. Aj, gogo, čau. Nahráváš. Cau. Cau te v seci.
On by stejně nenahrával. Ani by tam nebyl. Kde byl level kit? Tak, tohle to je hora, to je čára, to je kmen, to je strom, to je skluzavka, sklon, úhel, žebrik, st... stopa. Co to je? Stupeň? Cože? Nevím, ty jo. Stany... stru... ne. Štafle. Bacha na to, Jirka kreslí. Hej, a jsem druhý, to není špatný, ty jo. To vůbec není špatný, já jsem první. Jak jsem to mohl uhádnout, sakra. Co to je, obdelník? Objekt. O, ty máš 69, magické číslo. Kamu, jak jsem to mohl uhádnout, hej? Já napíšu objekt, ne, a je to objekt. Skill level despro? Oh. Natačí se poprvé. 69, magické číslo. To je magické číslo. Mhm. OK, takže jo, já si budu mega dlouhé video. Ke video je dlouhé 12 minut, takže si dáme ještě jednu arénu. OK. A dáme to ještě jednou. Hej, jak ten Marek, jak jsem s tím tam dopřímo napsal to slovo, ne? A on nevěděl. Jo. Ještě dneska vytvořím na to nahleďák, nějaký dobrý. On se skipnul? Mhm. Luca. To je trojúhelník. Obrazce. Jako vážně, dneska jsem nějaký dobrý kámo. Už to máš? Mhm. Jsem to napsal, vole. Co to je? Obrazec. Co mám kreslit? Aha. Zase něco, co se nedá? Nebo dá se to? Rovina. To je... hora. Sakra. Nekoukej, jo? To je prostě strom, jo? Mhm. A ten strom mám ve vodě svůj. Jo. Ale je to vědo, ano. Okej. Okay. Šiku. Šiku. Teď jsem to dělal, aby to pochopil každý. Pochopil každý? Co, dobře. Okej. Okay. Kreslí jsem fyzik. Hej, ten můj kreslou, kamu, ty máš o jeden bod než, než já. Potom se mu hadnout. O, tak co ty vypíš, jak je rád? Hej, kreslou. Cože? Řekni mi to. Počkej, já to zkusím nakreslit. Já trošku nechápu to slovo, ale... Tak mi to řekni. Počkej, dám jim hint. Jo, počkej, už to chápu. Takhle. Mě to řekni. Počkej, toto tě napadne, neboj. Kopi... Kopicová? Ne, počkej, to trošku větším. Co to je? Uvidíš. Tak, tady jsou statistiky. A
tady ke je. Počkej. 2. To to. 0. Řekni mi to prosím, já si nemůžu vzpomenout. Košíková. Jo. Počkej, jak to. Já to vůbec nevěděl, ale OK. Skill level Jake. Kokos. Aha. To mě napsal kokos? Jo. Ježišmarja. Jirka král. Lidi to uhádlo. Málo. Musím ještě získat 10 bodů, abych se uhnal. Dohnám a dostal se. Tak Gogomene, předved svůj skill. Ješ. Zámek. To je... Hradec? Ne, to je... Věžička. To je... Kostel. Jsem psal. Jsem psal. A zase jak, když jsem fyzik, to bude podmazat? Nebo někdo to podmazal, ten... A ne něco, vole. Jo. Pane bože, co to je? Co tomu říká? Jak se mu tak sakra říká? Nevím. Pel? Le? Ne. Já... Pečeť. Jo... Dalo se to nakreslit líp. Jakože by to nakreslil jakoby papír a tam by udělal něco jako... Proč jsem dělal smajlíka, bože. A mě to píše, že to je blízko, cože? Co jsi tam napsal? Aspik. Jo, aspirin! Aspirin! Aha. 30 bodů. 39. Když vy máte ne takhle 5, 9, 9, jak vy tak máte. I kámo, tak ten Luca, ten jako... Prostě nemá nárok. A kreslí Jirka král. To bude námořník. To. Myšlen. Mozek. Krk. Vat. Vypadá trošku. To je? Cože? Co to je? Pane bože. Co to je? On neví jako, on neví... Počkej, uhádni to jako. Kam to tě jo. Napadne? Ne, pak nevím. Je to mo... Jak mě jenom může nakreslit moře takhle jako? Bože, zabijte mě. Já mám učilku na výtvarku, to neumí kreslit.
Já jsem o ní řekl, že neumí kreslit. To jsem se fakt pletl. Víš co, Hališkova. Loď. Člun. Plachetnice. Mi to píše, že to je blízko po stěnu. Ne, no, odešli. No, dobře. Jdu se zuhat, kiki, bo. Kiki, jo. Něco s kotvou, jakože, jak se tomu říká, na něco, na... Kreslíme. Ledoborec. Vat. 810 bodů. Jdeme na to odlesa, jo. Tohle si tu vezmu. To je rovní, teda. Chci ho mě malovat. Green, green. Ne, to to fakt není. Já mám jenom to. To je tak lehké? Je tu něco roste, jo? A je to na... Na čem rostou květiny? Má to rodinný dům. Počkej, jako... Fakt? Já mi to píše, že to je blízko, a nevím, zahradní, zahrada, zahrado, zahrad... To za r a jsem zahra nic. Já jsem to tam napsal. Jo, zahrádka. Je to vždycky Boom. Boom. Skupé. Půjde bum bum. Ještě žít a Lenny to z... Mě to neuhodnou. Že já mám z toho body, víš? No kreslím. No kámo, tak to je fakt těžký, hej. Jo? Fakt neuhádne nikdo. Hej, proč to furt kreslíš ty lidi? Co to je? Tak už to musíte uhádnout. Já to chápu, že je to kluk a holka. To uhádnete. Jo. No, jasně. Jo, 66. Pojďte další, ať se hrnou body. Musím si tam 57 bodů aspoň. A, hodně. Ještě jeden. Máš jen za čest? Ještě jeden. Ten Luca to furt nechlápe. Mám 57, yes. Potřebuji teď to uhodnout. Ještě za čest. A budu první. Ne, už je poslední. Já vím. Co se musím snažit? To je... běžec. Běh. Maraton. Já pro hadám debil. To je... Budeme kamarádi, Gogo? To je... Co to je?
mám, já si ukazuji, druhý. Počkej, co to je? Co se jmenuje? Dej dýmka. Ne, já jsem krapozí. Kurva. Skoro první. Luca. Tak jo, jsem druhý. Jednou jsem byl první a po druhé jsem byl druhý, to sedí. A to by bylo asi z tohoto dílu Ice Sketch vše a u Rašovi asi se čau čau. Čus. Takže stop. Konec.